čas vyhlásit výsledky mistrovství a ocenit nejlepší hráče, nejlepší hráčky. And to all of you, thank you for coming to this event. We have seen some very nice golf out there. We have some very good results, and let's hear them. And you have the safe trip home after this ceremony giving. Po jednoroční přestávce se na český golfový trůn vrací s celkovým skóre 2 rány pod pár jako jediný hráč, který dokázal zahrát na tomto mistrovství všechna 4 kola na konci. V součtu pod pár is David Procházka, Czech Republic. Now the winners in the career of ladies with a total score of level par is Karolina Hočková, Czech Republic. Myslím si, že to mistrovství skutečně bylo velmi zdařilé, díky hřišti, díky zázemí, díky vynikajícímu týmu z České golfové federace. Chtěl bych poděkovat všem kolegům rozhodčím, chtěl bych poděkovat i dalším, kteří se za Czech Golf podíleli na organizaci, ale samozřejmě všem manažerům z dnešního rezortu, s nimi je rád spolupracovat, všechno klapalo, takže byl to prostě povedený ročník a budeme se těšit na další federační akce na Kunětické hoře.